Městské divadlo Mladá Boleslav zakončilo rok 2023 prosincovou premiérou hry Dokonalá svatba. Situační komedie Robina Hjudna je v Mladé Boleslavi k vidění v režii Jaroslava Slánského. Ten v Mladoboleslavském divadle režíroval i úspěšnou komedii Donaha. Vtipná věc opět, je to komedie stejně jako Donaha, tak Dokonalá svatba též komedie, zároveň je daleko komornější, v Donaha jsem spolupracoval s celým souborem, tentokrát mám, jestli to dobře počítám, 7 herců, 7 výborných herců a musím říct, že se sem rád vracím, protože je tady skvělá spolupráce. V hlavních rolích se v Dokonalé svatbě představují Petr Mikeska a Ivo Timer. Doplňují je Hana Marie Maroušková, Magdalena Jirounková, Svatala Hanzl Milková, Ivana Nováčková a Petr Bucháček. Tahle inscenace je opravdu klasická komedie, klasicky stvárněná a samozřejmě vždycky režiséři i herci přináší v nápady nové. Dokonalá svatba byla už několikrát uvedena v České republice, samozřejmě i po celém světě a vždycky tomu dáváme nějaký, nebo snažíme se dát nový nádech, impuls, ale jedná se o klasickou divadelní hru a klasickou inscenaci. Můžete naznačit ten nový impuls, nebo nesmíte ani naznačovat? No tak je tam pár, když jenom už za mnou vidíte krásného nosorožce a tak jsme se trošku inspirovali imperiálními výpady Velké Británie, tak to je třeba taková lehká inovace v té hře. Pokud je slyšet na mikrofon lehké tikání hodin, tak máme kukačkové hodiny, živé, funkční, doufám, že budou funkční. I během představení a můžu prozradit, že si také zahrají v inscenaci. A o co vlastně po celou dobu jde? Svižná komedie s nadsázkou a humorem popisuje, co všechno se může stát ve svatební den, obzvlášť když to den předtím přeženete na rozlučce se svobodou. Více už se divák dozví v Mladoboleslavském divadle. Bohumil Horáček, 1. Boleslavská.